Pokud jste nováček Call of Duty, Modern Warfare 2, a nebo obecně Call of Duty, a nebo naopak tu hru hrajete už delší dobu, tak v tomto videu si povíme, jak být v té hře lepší a nějaký zásadní tipy a triky do začátku, třeba kterým zbraním se vyhnout, anebo naopak který zbraně spíš levelit a na který se zaměřovat. A začneme rovnou těma zbraněma. Do začátku bych 100% doporučil levelit TAQ-56 neboli SCAR. Tady ta zbraň je jedna z nejlepších asaultek, co ve hře můžete najít, a pokud vám nejde o zlatý kamufláže na všech zbraních a jde vám jenom o to hrát s nějakou dobrou zbraní, tak SCAR patří mezi ty nejlepší. Jak do multiplayeru, tak zároveň i do Warzone je tady ta zbraň naprosto boží. Dále tu máme Chimeru, což je vlastně sebraná zbraň z Call of Duty Ghost, kde se jmenovala Honey Badger, a tady ta zbraň opět patří mezi jedny z nejlepších asaultek z této hry. A na posledním místě tak tu máme Kastov 74U, neboli zkrácený AKčko. Upřímně nevím, proč je to v asaultkách, proč to není jako SMGčko, ale tady ta zbraň taky patří opět mezi jedny z nejlepších. Co se týče asaultek, tak ještě bych doporučil se vyhnout následujícím třem zbraním, a to je Lachman 556, Kastov 762 a M16. Jen si upozorním, že všechny asaultky mám na zlato, takže všechny asaultky mám vymaxovaný. A tyhle ty tři zbraně tak jsou nejhorší asaultky ze hry. Určitě bych doporučoval se jim vyhnout, pokud je vyloženě nechcete levelit a nebo nechcete grindit kamufláže. Tak, Battle Rifle přeskočím, protože upřímně si nemyslím, že tolik hráčů s těma zbrojema hraje, takže se vrhneme rovnou na SMGčka. Určitě bych doporučil Lachman SAP neboli MP5, dále FSS Hurricane a nakonec Fennec 45. Tyhle ty tři SMGčka tak splňují tak nějak všechno. Lachman je takový hybrid mezi SMGčkem a asaultkou s klasickýma 30 nábojema. Fennec 45 má ultra rychlej fire rate, tím pádem střílí strašně rychle. A FSS Hurricane tak nemá až takový damage, ale zase má v základu 50 nábojů v zásobníku. U SMGček 100% bych se vyhnul MX9 a minibaku. Tyhle ty dvě SMGčka upřímně nejsou moc dobrý, nemají nějak extra velký damage, fire rate, nic podstatného. Takže tyhle ty SMGčka bych vynechal. Pak jsou na řadě brokovnice, tady bych akorát zmínil Bryson 800, za mě asi nejlepší brokovnice. Lockwood 300 je taky fajn, ale má bohužel jenom dva náboje. Takže vždycky vystřelíte dvakrát, pak musíte přebíjet. Z toho důvodu za mě Bryson 800 je nejlepší brokovnice ze hry. U brokovnic úplně není brokovnice, kterou bych doporučil vynechat. Ty brokovnice jsou vesměs všechny stejný, ale za mě je nejlepší Bryson 800. Dále tu máme LMGčka neboli kulomety. 100% bych doporučil RPK, ať už na Warzone nebo do mulťáku, a jinak RAL MG. Tohoto jsou za mě nejlepší LMGčka ze hry. Vyhnul bych se RAP háčku, za mě tohoto LMGčku nedává vůbec smysl, strašně kopé, není vůbec stabilní. Za mě určitě vynechat, jinak zbytek LMGček je v pohodě a dá se s tím normálně hrát. Ale RAL, MG a RPKčko jsou za mě nejlepší kulomety nebo nejlepší LMGčka. Další na řadě tak jsou marksmenky, tady bych doporučil jenom dvě, a to je Lockwood MK2 a SPR 208. Tyhle ty marksmenky mají největší damage a z největší pravděpodobností dáte one shot one kill a 100% bych se vyhnul EBR 14. Tady ta marksmenka je úplně useless a tady ta marksmenka je naprosto zbytečná. Takže tomu bych se vyhnul, jinak doporučuji SPRko a Lockwood. No a dále tu máme snajperky a tady za mě můžu doporučit jen jednu, a to je Signal 50. Abych ji k něčemu přirovnal, tak je to spíš takovej Dragunov z předešlých dílů Call of Duty. Má poměrně vysoký fire rate a má poměrně dost vysoký damage. Neříkám, že ostatní snajperky jsou špatný, to 100% ne, ale za mě je nejlepší Signal 50. U pistolí bych zmínil jenom jednu, a to je X13, což je automatická pistole, za mě úplně ideální sekundárka. Pochopitelně třeba takovou X12 si můžete dát jako akimba a taky je to dost silný a taky dost otravný, ale pro trošku normálnější hráče, který nemají potřebu běhat s akimbama, tak bych doporučil X13. A jako poslední tak tu máme killstreaky nebo scorestreaky. Tady začnu hodně rychle, je to UAVčko, counter UAVčko, cluster mina, mortar strike, SAE, VTOL jet, chopper gunner,
Advanced UAV a Gunship a Juggernaut. Tyhle ty streaky jsou fajn a tyhle ty streaky něco dělají. Pochopitelně u Juggernauta je trošku problém, že musíte ten card package hodit, počkat až to spadne, pak si Juggernauta vzít. Takže pokud budete hrát Shipment, tak to úplně nedoporučuji, protože se mi stalo přesně to, že jsem si dal Juggernauta a někdo mi ho sebral. Takže jo, tam si dávat pozor, na jaký mapě si ho budete dávat. A 100% bych se u Score streaku nebo Kill streaku vyhnul Overwatch Hero, Precision Airstrike a Sentry Gunně. Mně osobně tyhle ty killstreaky nedali skoro nikdy žádný kill, anebo byl jsem vůbec rád, když mi dali aspoň jeden. Co se týče granátů, tak tam je to tak nějak jedno, za mě osobně asi nejlepší Flash a Semtex. U Field Upgradeu, tak to taky hrozně záleží na preferencích, za mě osobně je to Munition Box. A co se týče Perk Package, tak určitě za mě nejlepší Battle Hardened, Bomb Squad, Hardline a Ghost. Pokud ale chcete, tak Hardline se vyměníte třeba za Focus a nebo Fast Hand. Tak a to by bylo pro tohoto video tak nějak všechno. Doufám, že jsem aspoň někomu z vás trošku mohl poradit a že aspoň někdo si z tohohle videa něco vezme. Pokud ne, tak doufám, že se vám aspoň video trochu líbilo a že se mnou aspoň trošku v něčem souhlasíte. Pokud ano, tak mi to ještě dejte vědět dolů do komentářů. Já se s váma loučím pro tohoto video, mějte se hezky, děkuju moc všem za úžasnou podporu, kterou mi dáváte na posledních videích, jste naprosto boží a mějte se hezky. Zatím, čus. It's like one set.